ty to nechápeš, jsem chudý. Takže, everybody, já vás tady vítám u dalšího videa ze hry Assassin's Creed 1. Ale já potřebuju peníze, pane. A hned na začátek se podíváme na poslední 18. vlajku. Prosím tě, pane, a 18. vlajka je tady, já jsem dal jako záchytný bod tenhle ten oblouk, takže když půjdete od toho oblouku takhle po... jo, jinak jsme tady samozřejmě. Když půjdete od toho oblouku takhle rovně, pusně. A tak tady už vidíte tu vlajku. Minule jsme ji hledali, já nevím jak dlouho. Já jsem ji offscreen hledal asi 3-4 minuty, takže fakt nevím. Každopádně tím bychom snad měli mít doplněný všechny ty vlajky, to znamená, že máme všechny templářské praporky z Akr. A můžeme se jít tady vrhnout do ústředí, kde by jsem normálně začínal tenhle ten díl. Ale jelikož prostě nám nepřálo štěstí, tak... jsme minule nesebrali úplně všechny ty vlajky, takže asi tak. Tak, každopádně, teďko on to takhle vezmeme tudy a takhle to tady, tak, přeskáčeme. Tak. A poběžíme rovnou tam, aby jsme mohli zabít Williama z Montferratu, neboli William de Montferrat. A asi tak, no. Což bude určitě Francouz, podle jména. Já nevím samozřejmě, jestli je to Francouz nebo co to je, každopádně to nemá rád Richarda a narušuje mír, takže... Takže bysme ho měli asi zlikvidovat. A já už jsem skoro u něj, to je super, teda ne u něj, ale jsem skoro na ústředí. Já už jsem došel k úhoně teďko zrovna. A ještě ale ne, nemám peníze, nemám, nikdy jsem je neměl, tyto jako v jednice v Assassin's Creedu, nehledejte peníze. Je s tebou konec, vzdej. Já potřebuju vylézt nahoru. Děláte si ze mě srandu nebo co? No to se máš, no ale já... On skočil dolů a umřel. Tak asi takhle k tomu, když vás chce voják zabít. I ten voják, který pracuje na střeše, neví, že by neměl svý střechy skákat dolů jen tak. To je celkem sympatický, no, že ty lidi se jako sami zabíjejí. Tak, každopádně jsme tady. Jsme tady a čeká nás ukázka. Tak, super. Rafigu, slyšel jsem o tvých činech, Altaire. Zase, že upřímně toužíš potom, aby ses očistil. Dělám, co umím. A někdy ti to jde náramně dobře. Předpokládám, že tě sem přivádí práce. Ano. Mým cílem je William z Montferratu. Udělal jsem, jak jsi řekl, a něco jsem se dozvěděl. Vím, co potřebuji. Já nevím, jestli mi něco řekl teda, ale... Mluv a já to posoudím. Williamův hostitel je velký a mnozí jej nazývají pánem, ale má své nepřátele. On a král Richard se ve všem neshodnou. Pravda, nikdy si příliš nerozuměli. Výhoda tak to je správně. Richardova návštěva jej nepotěšila. Jakmile král odejde, William se vrátí do své pevnosti. Bude mít to obavy. Je teda super. Tehdy udeřím já. Jsi si tím jistý? Tak, jak jen mohu být. A jestli se něco změní, přizpůsobím se. Pak to tedy nechám na tobě. Přestřihni nit Montferratova života a budeme moci toto město nazvat svobodným. Tak, to je super. Tak, výborně. Já si tady vezmu naše peříčko. Já se přiznám, že jsem teď moc neposlouchal to, co až bude tady říkali. Ale momentálně se teď pustíme do poslední mise, protože tohle byla předposlední, je vlastně vždycky si popovídat tady s naším kamarádem hlavním. A teď půjdeme zabít Williama de Montferrat, což je William z Montferratu. A ten by měl být i někde tady. Tady až úplně dole. Takže já tam samozřejmě přijdu, kde nás bude asi čekat další ukázka, jako vždycky. A potom nás bude čekat velký boj. Doufám, že tenhle ten bude bojovat a nebude utíkat jako všichni ostatní. Protože zatím všichni, s kterými jsme bojovali, tak před náma se snažili utéct. Až na toho výrobce zbraní, toho jsem myslím sundal docela zajímavým způsobem, ten o mě ani nevěděl. Ale asi tak, no. Každopádně. Tady nemáš co dělat, odejdi, než dojdeš k úhoně. No to já dojdu určitě, jako teďkon třeba, když jsem skočil z té střechy, aby si na mě nezautočil. Ale momentálně máme ještě 218 kroků k tomu, je to prostě neuvěřitelně daleko, je to až na konci mapy.
Což je super, protože pak to samozřejmě zpátky poběžíme zase úplně to samý, že jo? Což já už se na to hrozně těším. Tak, kdo by nevěděl, jak jsem tohleto udělal, tak když takhle padáte, tak můžete zmáčknout shift. Samozřejmě, když už jste v nějaký fázi hry, jako třeba já. A on se dokáže zachytit na nejbližší římse. Což je samozřejmě povzbuzující, pokud zrovna se potřebujete někde zachytit, jako jsem to potřeboval teďko já. Tak jo, já potřebuju ti něco ukrást, kámo. Má rodina je nemocná a chudá, neměl bys nějaké peníze? Ne, neměl, ale uhni. Potřebuju jídlo, mám strašný hlad. Já ho potřebuju vybrat, holka. Tak, výborně. Nech mě bejt. Tak, ještě dalších 100 metrů, ano, 90, 80, 70, 70 kroků k cíli. Bylo jich daleko víc. A ty konce se zvyšují, protože jdeme samozřejmě někam jinam, než by jsem potřeboval. A tudy se tam nedostanu, jasně, musím to obejít tudy. A teďkon tady takhle zahnu. Ano, 30 kroků. Ano, výborně, máme tady, máme to tady. Tak, výborně. Tak jdeme se podívat tady na ukázku. 3000 duší, Williame. Bylo mi řečeno, že budou drženi jako zajatci a vyměněni za naše muže. Tak to je super. Saraceni by své slovo nedodrželi. Ty víš, že to je pravda. Udělal jsem ti službu. Tak to je ono. O, ano. V skutku velikou službu. Mm-hmm. Nyní se naši nepřátelé zatvrdí a budou bojovat mnohem zuřivěji. Já znám našeho nepřítele dobře. Nebudou odvážnější, ale budou mít strach. Pověz mi, čím to, že znáš úmysly nepřítele tak, tak dobře? Ty, který si vyměnil bitevní pole za politiku. Udělal jsem to, co bylo správné. Přísahal si, že budeš sloužit Bohu, Williame. Ale to není to, co vidím. Ne. Mm-hmm. Já vidím muže, který to pokazil. Tvá slova jsou velice nelaskavá, můj pane. Snad by se našel způsob, jak bych si zasloužil tvoji důvěru. Jsi regentem Akr, Williame. Vládneš mým jménem. Kolik důvěry je třeba? Nebo bys chtěl moji korunu? Nepochopil si to, ale to není nic nového. Ačkoliv bych se takto rád s tebou dohadoval celé dny, čeká mě válka. Budeme pokračovat jindy. Nebudu tedy zdržovat. Bylo si... Tak to je super. Koukám, právě nás opustil Richard. Obávám se, že pro takového muže nebude v novém světě místo. Dej rozhlásit, vážně? Že chci mluvit s vojáky. Musíme se ubezpečit, že každý dělá svoji práci. Upozorní je, že jakákoliv nedbalost bude přísně potrestána. Dnes nemám náladu na žerty. Ano, můj pane. Vy ostatní mě následujte. Tak to je super. Můžu se nějak dostat do pevnosti, aniž... Jo, dobrý, takže ty mě tady... Těmhle nevadí. Ale prostě jdi pryč. Má horší zrak než já. Je tady nějaký jiný... Neuvěříš, ne, proč mě prostě nenecháš být? Tak, výborně, teďkom by tady neměl nikdo bejt, takže by mě neměl nikdo vidět, jak tam chci vlézt. Něco si udělá. Někde se tu potuluje vrah. Mluvil jsem s králem. A nemám dobré zprávy. Byli jsme obviněni, že neplníme své povinnosti. Nedostali jsme písmým závazkům. Ticho! Našli ho! Zmlkněte! Bránu! Zlikvidujte pohana! Tak tohle to bude zajímavý. Víte, teďko tady máme zabít asi 150 milionů. Já jsem chtěl boj, ale ne takhle úplně jako... Tak tohle to bude zajímavý boj. Nech mě bejt. Nech mě bejt. Nech mě, ne. Umři. On by, jo, on je tady taky, on na mě útočí taky, to je super. Takže konečně někdo, kdo se nebojí, ale opravdu chce bojovat. Tak šup, pojďte, někdo zaútočte, ne? No já jsem to zapomněl zmáčknout, takže je to super. Ne, nemusím. Hodně se budeš divit, ale nemusím se unavit, jako. Blázne, nevíš, že jsi prohrál. To je to, bylo zabil. Ne, nech mě.
Odejdi. Tak, umřeš. Výborně, ano. Tak, já jsem teď byl sice ve stěně, takže jsem taky asi umřel, ale to je jedno. Stráže, uzavřete bránu. No, ona je asi uzavřená, ale já jsem vevnitř, jo. Vážně? To bych chtěl vidět, jak to uděláš. I když je vás tady pak jako hodně, jako to jako fakt nechci bojovat s tolika lidma najednou. Super, super. Tohle je vážně... boj na hodně, hodně dlouho, jako. Jau. To nakonec nebude příliš obtížné. Jau, jau. Tohle to není správně. Tebe zabiju i se zavřenýma očima. Vážně? Počkej, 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 počkej. Jsem lepší než ty, kdy budeš. To bych neřekl. Spadni. O, výborně. Nyní si odpočiň. Tvá práce je výborně, výborně, umřel. Co ty víš o mé práci? Vím, že se chystáš zavraždit Richarda a nárokovat si Akr pro svého syna Konráda. Pro Konráda. Tak to je ono. Můj syn je budiš k ničemu, neschopný vést vlastní vojsko, natož království. A Richard, ten není o nic lepší, je zaslepen svou bláhovou vírou. Akr nepatří ani jednomu z nich. Komu pak? Město náleží svým obyvatelům. Jak se opovažuješ mluvit za lid? Kradeš jim jídlo. Nemilosrdně je trestáš. Tak to nutíš je do služby. Vše jsem učinil proto, abych je připravil na nový svět. Ukradl jídlo? Ne. Vzal jsem je pod ochranu, aby až přijde čas, mohlo být racionálně rozděleno. Vzal jsem jídlo pod ochranu, aby mohlo být racionálně rozděleno. Jen se rozhlédni kolem sebe. Mé tak město to je ono. Nezná zločin. Kromě čtvrtí, kde vládnou tobě podobní. A odvedenci? Nejsou jen cvičení k boji. Učí se prospěšnosti, pořádku a disciplíny. Takové věci nelze označit za zlo. Bez ohledu na to, jak vznešené máš úmysly, tvé skutky jsou kruté. Jen se podívejme, jak sladké jsou plody tvého konání. Neosvobozuješ města, jak si myslíš, ale uvádíš je do zatracení. A na konci budeš moci vinit jen sám sebe. Ty, který mluvíš o dobrých úmyslech. Jo, vážně. No já sice mluvím o dobrých úmyslech, ale zároveň... Já nevím, no, zároveň... Jo, ale ne, já vás tady chci vybít, prostě všechny. Všichni jste na mě zaútočili dohromady a já vám dokážu, že to byl i tak špatný nápad, Roši. Protože ten váš hlavní, ten je mrtvý a já jsem se hlavně za tu ukázku dohýloval, takže... To je takový asi trošku bůh, protože to by se asi nemělo dít. Au. Na chvíle bejt. Ty asi taky chceš umřít, viď? Každý, kdo na mě vytáhne od teďka zbraň, umře. Vidíte to? Já jsem vám to říkal, jakož ji máte vytaženou všichni, tak umřete prostě všichni. Tak, super. Další mrtvej. Tak co, který z vás? Ty jsi mě chtěl chytit, jo? No ty ne, ale... Ty můžeš dostat taky, no. Tak, výborně, tak dostaneš facku. Dostaneš facku, ty fracku, kulíšku jeden malej. Jaj, říkal jsem, že mě nebudete zahazovat, hoši. Co je, co je? Tak, ty prostě umřeš, jistě. Proč pořád koukám tam? Tak, výborně. Tak, výborně, ano, tohle jsem přesně chtěl dosáhnout. Víš, že jsi tady poslední, kámo? A proto tě zabiju stylově. Aha, tak to teda nebyl moc velký styl. No, každopádně teďkon doběhneme do bratrstva, kde máme odevzdat náš úkol samozřejmě.
Já i takhle to teda posuň a označ mi tam ukryt bratrstva. Vážně. Poteče ti červená. Teďkon jsem zabil tolik lidí prostě, ale vy si nedáte říct. Myslíš, že se mi ztratíš? Já si to nemyslím, já to vím. Já se ani neschovávám, já tady lezu po stěně. To jako moc nefunguje to schovávání, když lezete zrovna po stěně, takže... Ojojojoj. Tak já tady takhle budu padat. Přijď se. O, dobrý. Dobrý, zvládnu to, Altaire. Tak, výborně, a už jim mizím z dohledu. Protože jsem si sednul na lavičku, ano, určitě mě nepoznaj. Jsem tady takhle úplně schovaný mezi nima a jdeme dál. Můžeme normálně už si doběhnout přesně tady do toho našeho oblíbeného místa. Tak, super. Tak, každopádně, co nás bude čekat v dalším díle, to se dozvíme až po ukázce, ale ty z vás, kteří tuhle sérii sledujou celou, už samozřejmě vědí, o čem chci mluvit, protože mě samozřejmě utíkání nějakých 250 kroků, neboli metrů, neboli krokometrů, nebaví, takže... Aha, ty nás nenaháníš, no, ale mohl by si začít, takže tě radši zabiju, abych s tím neměl problémy potom. Já prostě doběhnu až tam a potom zabiju každýho, kdo na té střeše bude se mnou, no. A, už po mně nikdo nejde, výborně, ztratili zájem, to je super. Protože já ještě musím uběhnout nějakých 180 kroků. Ne, 180 krokometrů, ano. Teďko už jenom 150 krokometrů. Tak, protože já vážně nevím, na co se to tady na té minimapce měří, jestli jsou to kroky, metry, nebo krokometry, nebo jestli jsou to bloky, nebo já nevím, co to je. V Minecraftu to máte jednoduchý, tam když máte minimapu, tak se to všechno měří na bloky, že? No, nebo jsou hry prostě, kde vám to přímo píše jako metry, jo, a to je potom super, ale tady prostě já nevím, no jestli jsou to metry, asi jo. Tak, každopádně máme ještě 100 kroků nebo metrů, ne 100 krokometrů, aby jsme si to zjednodušili, prostě 100 krokometrů. Ale já nemůžu za to, že ten obyvatel prostě mi chtěl uhnout a skočil přímo na tebe, jako. Jaj, ty jo, ještě mě chcete zabít za to. Chcete mě zabít za to, že nějaký obyvatel skočil na vojáka, no tak to je super. To si ze mě děláte srandu, ne? To nemyslíte vážně tohleto, že ne, hoši? Protože jestli jo, tak to vážně nepochopím. Jaj, tohle je co, jako? Já chci tady takhle vylézt. Tak, a kdo vyleze za mnou, ten umře. Co vy na to, hoši? Tak, pojďte. Řekl jsem, že kdo vyleze za mnou, ten umře. Ale vás to očividně vůbec netrápí. Tato bude očividně hodně akční. No, i když Altair nějak nechce zabíjet, což je špatně. Ano, konečně si to rozmyslel a začal trošku, tak, výborně, druhej. Tak, vůbec jim není divný, že tady zabijíme zrovna nad nějakou budovou, ty. Zrovna tady jsem se zastavil, celou dobu utíkám, zrovna tady se zastavím, ty. Vůbec jim to není divný, ty. Možná si myslí, že mě to jenom přestalo bavit, to utíkání. Jaj, ale já jsem neprohrál, víš, to je tak trošku jako problém, to vy jste prohrál, jen to ještě nevíte. Tak, další. Neměl by si vybírat boj, v němž ale víš, já v tomhle boji nějak můžu zvítězit, sice vás je hodně, ale já jsem sám. Au. Tak pojď. Ježíš Maria, vy pořád chodíte další a další. Tebe se brzy se. Ne. Odejdi. Tohle by nemělo být příliš. Tak, ty jsi způsobil velký potíže, takže umřeš. Ty taky umřeš. Ty taky umřeš. Ty taky umřeš. Tak, ty jsi další na mém seznamu mrtvol. A ty jsi poslední na mém seznamu mrtvol. No, sice jsi vyhrál, ale ničemu ti to už nebylo. Tak, výborně, a my si konečně můžeme jít tady za ukázku. Jaké jsou novinky? William z Montferratu je mrtev. A s ním zemřeli i plány na zradu. Tak to je super. Vyval jsi Akr s jeho rukou. Dobrá práce. Ale proč nyní? Když křižáci nejvíc potřebují jednotu. Mohl počkat. Tak to je super. Počkat na co?
Až se Richard vrátí a zjistí, jaké má plány? Ne, vybral si pro svůj úder perfektní příležitost. Tak to je super. Zvláštní. Myslel jsem, že chce Acker pro Konráda, ale on tvrdil, že to nemá v plánu. Nemůžeš věřit slovům hada, který i v okamžiku své smrti chrlí jed. Měl bych si promluvit s Al-Mualimem. Ano, můj příteli, pospěš do Masyafu. Jistě netrpělivě čeká na novinky. Takže skočíme do Masyafu. Tak, výborně, přesně tudy, takhle odejdeme teď nějak. Přivíjení paměti k nejaktuálnější vzpomínce. Tak, to je super. Já se omlouvám, že moc nemluvím, ale já jsem teďkon tak trošku jakoby vypovídaný, ale to vůbec nevadí, protože tohle je hlavně poslední video, který dneska natáčím. Takže ano, chci se jít podívat do Masyafu. A hlavně už přemýšlím o tom, že bychom pak šli po tomhletom aktu plnit potom ty vlajky v království. A na to se teda hrozně netěším, protože vlajky a templáři v království, těch je neuvěřitelně mnoho. Jako. Pojď dál, Altaire. Rád bych se dozvěděl, jak postupuješ. Učinil jsem, co zžádal. Výborně, výborně. Tak to je super. Zdá se, že jsi duchem jinde. Pověz mi o tom něco. Každý z mužů, které mám zabít, ke mně promlouvá tajemnými slovy. Pokaždé přijdu sem a žádám tak odpovědi. Pokaždé mi odpovídáš v hádankách. Ale s tím je konec. Kdo jsi ty, abys říkal, s tím je konec? Jsem ten, kdo zabíjí. A jestli chceš, aby to pokračovalo, buď ke mně jednou upřímný. Opatrně, chlapče. Nelíbí se mi tvůj tón. A mně se nelíbí tvá neupřímnost. Nabídl jsem ti šanci získat zpět ztracené postavení. Ne ztracené, odebrané, tebou. A pak mě posíláš do služby znovu a znovu jako nějakého psa. Vypadá to, že si budu muset najít někoho jiného. Škoda. Tak to je super. Měl jsi takový potenciál. Myslím, že kdybys měl někoho jiného, už bys ho dávno poslal. Řekl jsi, že otázka tak na mou to... odpověď se ukáže, až už nebudu muset otázku pokládat. Takže se nebudu ptát. Žádám, abys mi řekl, co spojuje ty muže. Tak co říkáš, je pravdou. Ti muži jsou spojeni krevní přísahou, ne nepodobnou té naší. Co jsou zač? Non nobis, Domine, non nobis. Templáři. Nyní konečně chápeš skutečnou moc Roberta de Sable. Všichni ti muži, velitelé armád, vládci měst, se zasvětili jeho věci. Tají svoji činnost před ostatními i před vlastními, jako celek? Co tak chtějí? Ten... Vládu. Chtějí svatou zemi, ale ne pro svého boha, ale pro sebe. Co na to Richard? Saladin? Každý, kdo se templářům postaví, bude zničen. To nesmíš dopustit. Tak musí být zastaveni. Proto děláme svou práci, Altaire, aby k takovým věcem nedošlo. No. Proč jsi mi neřekl pravdu? Aby si mohl odhalit sám. Znalost vždy předchází činu. To, na co to přijdeš sám, má větší cenu než to, co ti prozradím. Kromě toho, tvoje předchozí chování nezavdávalo příliš důvodu k důvěře. Rozumím. Altaire, no jo, ale zase moje předchozí chování mělo příliš důvodu k tomu, aby si věřil v to, že to splním. Znalostí mohu lépe pochopit zbývající templáře. Tak to jo. Ještě něco chceš vidět? Co za poklad to vlastně Malik získal v Šalamounově chrámu? Robert se jej zoufale snažil získat zpátky. Časem, Altaire, všechno pochopíš. Podobně jako si pochopil úlohu templářů, pochopíš jednoho dne i podstatu jejich pokladu. Prozatím se spokoj s tím, že super. Jej nemají oni, ale my. Je-li to tvé přání? Je. Opět získáváš další hodnost. Vezmi tak si zpět svou zbraň a dělej s ní bratrstvu čest. Tak Altaire, jo, vezmeme si svou zbraň. Ještě než odejdeš. Ano. Jak jsi věděl, že tě nezabijí? Abych pravdu řekl, mistře, nevěděl. Prostě jsem to zkusil. Tak to ano. Akorát nevím, kdo mě neměl zabít. Jako jestli myslí tam toho ňoumu, který tam do mě řezal. Tak to je sice dost špatný, ale nevím. Každopádně máme novou zbraň, vrhací nože navíc. Takže máme víc vrhacích nožů.
a můžeme se v tom procvičit na nádvoří a doufám, že nás nikdo nezastaví. A nakonec tohoto videa si zase otevřeme rozhlednu v dalším městě, což děláme prakticky vždycky. Šance na druhý pokus nemusí přijít. Takže jakoby si tím jako objevíme základní úkoly, který pak budeme plnit v dalším díle. A já myslím, že se tam hned takhle nějak přemístíme, je to Jeruzalém, ano. A půjdeme do Jeruzalém ústředí, to by mělo být asi nejblíž tý hlavní rozhledně. Příprava je kriticky důležitá, než budete pokračovat se svým cílem. Že příprava je kriticky důležitá. A stráží. Jasně, chápu. Každopádně jsem rád, že už máme hotovou i Akr, takže už nám bude chybět v tomhletom aktu jenom tady náš oblíbený Jeruzalém. A to znamená zabít ještě posledního Abul Nukuna, nebo jak on se jmenuje. Ne, tohle je Might Aldin. Abul Nukun byl vlastně tam ten předtím. Tohle je Might Aydin. Tak, každopádně já se ikon takhle doběhnu pro tu rozhlednu a u ní se s váma rozloučím. Respektive na ní se s váma rozloučím. Neboj se, křižácký král bude rozhodně proklet. Ale já momentálně nemám čas tě tady poslouchat, protože si takhle běžím pro ten, ty poslední díly byly o dost delší, než by měly být. A tenhle ten už začíná taky být docela dlouhej, takže si myslím, že už by jsem ho měl pomaličku ukončit. Proto hlavně taky měl chci doplnit to, co jakoby děláme nějak tak vždycky a tím bychom jakoby splnili zase nějaký ten na 100% náš úkol. Tak, a ano, tohle je docela nízká rozhledna, teda upřímně řečeno. Tak, takhle se hezky rozhlídneme tady po okolí, aby jsme zjistili nějaký nový úkoly a nějaký další rozhledny a tak. Hlavně tahle ta první rozhledna nám vždycky ubíjí všechny ostatní rozhledny tady. Tak, a já vám každopádně děkuju, že jste zhlédli tohleto video. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak se nezapomeňte kouknout zase na další video. A já se na vás u něj taky budu těšit, takže zatím. Sayonara, přátelé.